Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalšího pravidelného zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. Pardon, nejprve se podíváme na anketu, kterou jsme měli na webových stránkách geopolitan.net. Měli jsme ji tam dlouho, protože byla dlouhou dobu aktuální a přinesla velmi zajímavé výsledky. V této anketě jsme se vás ptali na otázku... Pardon. Tak... Já to teď bohužel nemůžu dohledat. A už to mám. Měla by vláda Petra Fialy zajistit dodávky ruského plynu a ropy dlouhodobými kontrakty s Ruskem? 98% z vás odpovědělo, že ano. 2% odpověděli, že ne. A na třetí možnost nevím, nezaklikl vůbec nikdo. Tak a nyní již k dnešním plánovaným tématům. USA aktivovala v Německu velení všech sil protivzdušné obrany. Americká armáda aktivuje novou protiletadlovou brigádu v Sembachu. Orbán požaduje příměří. Mezi Ruskem a USA by mělo být vyjednáno příměří. Americký LNG plyn je pro Evropskou unii 4x dražší. Paříž si stěžuje na vyděračské ceny amerického kapalného plynu. Ruský energetický týden. Rusko je ochotno otočit kohouty a zásobovat plynem Evropskou unii. V Polsku byl zjištěn únik ropy z ropovodu Družba. V důležitém ruském ropovodu Družba byla zjištěna trhlina. Masivní geostrategický spor je na spadnutí. Řeč je o boji o moc mezi ropnými velmocemi USA a Saúdskou Arábií. Rozhodnutí OPEC a konflikt na Ukrajině je hned navazující zpráva. Americký senátor chce Saúdskou Arábii potrestat. Sergej Lavrov navrhuje mírová jednání. Moskva navrhuje mírová jednání s USA. NATO se již údajně jednou pokusilo zničit plynovod Nord Stream. Gazprom nyní zveřejňuje fotografie takzvaného ničitele min Seafox NATO nalezeného u ropovodu Nord Stream v roce 2015. Kupní smlouva za 105 milionů dolarů v Kanadě spouští Světové ekonomické fórum pilotní projekt digitálního ID. Jak Green Deal likviduje evropskou ekonomiku? Systematická destrukce evropské ekonomiky je v plném proudu. Nejprve se podíváme do Německa. USA aktivovala v Německu velení všech sil protivzdušné obrany. Americká armáda aktivuje novou protiletadlovou brigádu v Sembachu. Americká armáda aktivovala nové velitelství v Německu, které má v budoucnu převzít velení všech sil protivzdušné a protiraketové obrany americké armády v Evropě. Podle americké armády se rozšíření protivzdušné obrany v Německu plánuje již delší dobu. Nové velitelství 52. dělostřelecké brigády protivzdušné obrany vstoupilo ve čtvrtek do služby ve městě Sembach v Porýní, Falcku. Jak ve čtvrtek oznámila americká armáda v Evropě a Africe, nové velitelství v budoucnu převezme řízení všech sil protivzdušné a protiraketové obrany americké armády v Evropě. To také zahrnuje prapory v Ansbachu v Bavorsku a Birkenfeldu v Porýní, Falcku.
Nové velitelství bude podléhat velitelství vzdušné a protiraketové obrany 10. armády. Americká armáda, Evropa a Afrika je hlavní jednotkou armády Spojených států, jejíž vojenská oblast odpovědnosti zahrnuje Evropu a nástupnické státy Sovětského svazu, včetně Ruska a Afriky. To posiluje alianci a činí nás všechny mnohem bezpečnějšími, to řekl ve čtvrtek brigádní generál Maurice Barnett, velitel 10. armádního velitelství protivzdušné a protiraketové obrany. Dodal, že události na Ukrajině jsou připomínkou významu protiletadlové raketové obrany. Skutečnost, že v Evropě jsou aktivovány další síly protivzdušné obrany, je určitě odstrašující, protože náš nepřítel to bude muset vzít v úvahu při plánování svých dalších kroků, řekl dále plukovník Bruce Bradlow. Bradlow je budoucí velitel brigády amerických vojenských novin Stars and Stripes. Aktivace 52. střelecké brigády protivzdušné obrany však není překvapením. Americký prezident Joe Biden na červnovém summitu NATO v Madridu oznámil, že nová brigáda bude aktivována. Plánování však začalo několik let před konfliktem na Ukrajině, když vojenští vůdci identifikovali mezery v americké protivzdušné obraně v Evropě, řekl Bradlow. Během studené války sloužil areál v Sembachu jako vojenské letiště. Na pozadí ukrajinské války se však strategický význam základny nyní vrací do centra pozornosti právě Spojených států amerických. No a v reakci na válku na Ukrajině vyslali USA od února do Německa tisíce posil. Podle americké armády je v současnosti v Evropě rozmístěno více než 100 tisíc amerických vojáků, více než za téměř 2 desetiletí. Aktivací nového velitelství brigády se opět výrazně rozšíří příspěvek USA k pozemní protivzdušné obraně Evropy. Budeme pokračovat v růstu tady v Evropě, řekl Barnett. Nedokončili jsme budování našich schopností protivzdušné obrany. Neukončili jsme modernizaci našich ozbrojených sil zde v Německu. Dnes je důležitý krok, ale ještě jsme neskončili. Orbán požaduje příměří, nikoliv ale mezi Moskvou a Kyjevem. Podle Orbána mezi Ruskem a USA by mělo být vyjednáno příměří. Předseda maďarské vlády prohlásil, že příměří v ukrajinském konfliktu je naléhavě nutné. K nalezení politického řešení by pak musela být vedena jednání. Podle zprávy německých médií zveřejněné v úterý maďarský premiér Viktor Orbán prohlásil, že okamžité příměří na Ukrajině je nezbytné. Za tímto účelem by musela být vedena jednání se Spojenými státy. Orbán řekl na akci pořádané Berliner Zeitung a časopisem Cicero. Cituji. Potřebujeme okamžité příměří. Říká to papež, říká to bývalý ministr zahraničí USA Henry Kissinger, říká to německý filozof Jürgen Habermas. Okamžité příměří a pak musíme začít vyjednávat. Konec citátu. Orbán také řekl, že příměří by mělo být dosaženo mezi Ruskem a USA a ne mezi Moskvou a Kyjevem, protože ruská strana má mnoho zdrojů, zatímco Ukrajinci jsou omezeni na to, co jim USA dodávají. Maďarský premiér dále uvedl. Mohou bojovat do nekonečna jen proto, že je Američané podporují. Řeč je samozřejmě o Ukrajině. Podle maďarského premiéra mohla bývalá německá kancléřka Angela Merkelová konfliktu zabránit.
protože se již v roce 2014 podle něj ukázala jako silná vůdkyně schopná zabránit válce. Orbán dodal, že politika amerického prezidenta Joe Bidena se příliš vzdálila od dosažení míru s Ruskem. Západní země podporují Kyjev vojenskou, finanční a humanitární pomocí od chvíle, kdy Rusko 24. února zahájilo vojenskou operaci na Ukrajině. 4. října řekl Biden svému ukrajinskému protějšku Vladimíru Zelenskému, že Washington pošle Ukrajině další bezpečnostní balíček v hodnotě 625 milionů dolarů, včetně dalších zbraní a vybavení, no a včetně vysoce mobilních dělostřeleckých a raketových systémů. No a Orbán byl, nebo možná ještě je, na návštěvě v Berlíně. Maďarský premiér v úterý, tedy včera, na návštěvě v Berlíně prohlásil, že válka na Ukrajině by se s bývalou kancléřkou ve vedení Německa nestala. Největší naději na příměří však v Orbánovo očích nemá úřadující americký prezident. Maďarský premiér Viktor Orbán během své návštěvy Berlína hovoří o bývalé kancléřce Angele Merklové a její roli v konfliktu na Ukrajině v roce 2014. Cituji. To, co udělala Angela Merklová během krymské krize, bylo mistrovské dílo, řekl Orbán. V té době nebyla válka, protože konflikt byl izolován diplomatickým úsilím Německa. Nenechali to vybuchnout a všichni jsme se zapojili. Jak uvádí německý mainstreamový zpravodajský server NTV. Americký LNG plyn je pro Evropskou unii čtyřikrát dražší. Paříž si stěžuje na vyděračské ceny amerického kapalného plynu. Francouzský ministr financí Le Maire si stěžoval, že Spojené státy prodávají svůj LNG plyn do Evropské unie za čtyřnásobek toho, co si účtují na domácím trhu. K dohodě o cenovém limitu zemního plynu nebo LNG plynu zatím v EU nedošlo. Francouzský ministr financí Bruno Le Maire varoval, že Spojené státy ovládají globální energetický trh, zatímco Evropská unie trpí následky konfliktu na Ukrajině. Konflikt na Ukrajině nesmí vyústit v ekonomickou dominanci USA a oslabení Evropské unie, řekl v pondělí ministr francouzskému národnímu shromáždění. Le Maire naštvalo, že je nepřijatelné, aby Washington prodával svůj skapalnělý LNG plyn Evropské unii za čtyřnásobek ceny, kterou stanovil pro svůj domácí průmysl. A dodal, že ekonomické oslabení Evropy není v zájmu nikoho. Musíme najít vyváženější ekonomické vztahy mezi našimi americkými partnery a evropským kontinentem v energetické otázce, zdůraznil Le Maire. Varování francouzského ministra financí se týkalo způsobu, jakým energetická krize mění konkurenceschopnost velkých průmyslových zemí světa. Před konfliktem na Ukrajině bylo Rusko největším dodavatelem plynu do Evropské unie a zodpovídalo za zhruba 45% unijního dovozu plynu. Kvůli sankcím uvaleným na Moskvu v posledních měsících však dodávky ruského plynu do EU výrazně poklesly. Tváří v tvář hrozící energetické krizi spěchaly země Evropské unie s plněním svých zásobníků plynu. Úroveň zásob v pondělí podle Gas Infrastructure Europe činila téměř 91%.
Úložiště jsou většinou naplněna skapalněným zemním plynem LNG a podle údajů agentury Bloomberg jsou v současnosti na nejvyšší sezónní úrovni minimálně od roku 2016. Dovoz LNG ze zámoří však stojí mnohem více než plyn dodávaný na základě dlouhodobých smluv prostřednictvím plynovodů, což dále zvyšuje náklady na energii v rámci celé Evropské unie. Přestože Evropská unie zvažovala zastropování cen zemního plynu pro všechny dodavatele, některé členské země jsou proti. Norsko, země, která je mimo Evropskou unii, ale partnerem v evropském hospodářském prostoru a jeden z hlavních dodavatelů plynu pro Evropskou unii, nedávno varovalo, že krok tímto směrem by situaci zhoršil a mohl by přimět vývozce, aby přesměrovali své objemy plynu do trhů jiných zemí. No a my se k tomu ještě dostaneme. Německý kancléř Olaf Scholz na schůzce vedoucích představitelů Evropské unie minulý týden v Praze hovořil o vytvoření aliance Evropské unie s Japonskem a Jižní Koreou, aby se zabránilo konkurenci ze strany výrobců alternativních zdrojů energie a o jednání se Spojenými státy, Kanadou a Norskem o snížení cen nových zakázek. V Rusku právě probíhá ruský energetický týden. Rusko je ochotno otočit kohouty a zásobovat Evropskou unii plynem. Ve středu, tedy včera, dnes 12. října, začalo v Moskvě mezinárodní fórum s názvem Ruský energetický týden. Účastní se ho přední společnosti a odborníci z energetického sektoru. Na plenárním zasedání promluvil ruský prezident Vladimír Putin. Ten prohlásil, že je Rusko ochotné dodávat opět plyn do Evropské unie. Ruský prezident Vladimír Putin vystoupil ve středu na plenárním zasedání Mezinárodního fóra Ruský energetický týden. Konference se bude konat od 12. do 14. října. Tématem fóra, které se od roku 2017 koná již po páté, je globální energetický management v multipolárním světě. Akce se tradičně účastní největší společnosti a přední odborníci v energetice. Program zahrnuje více než 40 diskuzních kol. Cílem fóra je ukázat potenciál ruské energetiky a posílit mezinárodní spolupráci v energetickém sektoru. Budou diskutovány aktuální výzvy, kterým průmysl čelí po celém světě. Moskva je připravena poskytnout Evropě energetické zdroje i letos na podzim a v zimě. Na fóru ruského energetického týdne to oznámil ruský prezident Vladimír Putin. To je podle něj možné přes stále existující linku Nord Stream. Má kapacitu 27,5 miliardy metrů krychlových ročně, což odpovídá zhruba 8% veškerého dovozu do Evropy. Putin dále zdůraznil, cituji, Rusko je připraveno tyto dodávky realizovat. Míč je lidově řečeno na straně Evropské unie. Pokud ho chtějí, stačí otevřít kohoutek, to je vše. Nikoho neomezujeme, jsme připraveni dodat i další množství na podzim a v zimě. Konec citátu. Putin zdůraznil, že Rusko vždy plní své závazky a toho odlišuje od Západu. Jako příklad uvedl americký kapalný LNG plyn, který USA může kdykoliv dodat do jiných regionů než do těch, do kterých slíbil. Cituji, mimochodem, nedávno jsme byli svědky toho, jak americké tankery přepravující LNG do Evropy se na půli cesty otočily a změnily destinace,
protože jinde byla prodejcům LNG nabízena vyšší cena. A nyní se podíváme do Polska. V Polsku byl zjištěn únik ropy z ropovodu Družba. V důležitém ruském ropovodu Družba byla totiž zjištěna trhlina. Polský provozovatel trasy Družba ohlásil únik z ropovodu do Německa. Příčina je stále nejasná. Jedna větev ropovodu byla odstavena. Jen před několika týdny došlo k výbuchům na plynovodech Nord Stream 1 a 2 v Baltském moři pro přepravu zemního plynu z Ruska. Polský provozovatel trasy Pern oznámil, že objevil únik v ropovodu Družba, který dodává ruskou ropu do Německa. Škodu objevili v úterý pozdě v noci automatizované systémy na jedné ze dvou větví ropovodu, které se nachází asi 70 kilometrů od města Plock ve středním Polsku, jak uvedla ve středu provozní společnost. Poškozená polovina trasy byla okamžitě odstavena, zatímco druhá linka podle společnosti funguje normálně. Příčiny události jsou v tuto chvíli neznámé, uvedl Pern s tím, že na místo byli vysláni jeho pracovníci a hasiči, aby vyhodnotili situaci a zajistili prostor. Uniklo 400 kubíků ropy. Tisková agentura Reuters s odvoláním na oficiální orgány v Polsku uvádí, že únik pravděpodobně není způsoben sabotáží. Příčinou je spíše náhodné poškození, jak řekl Mateusz Berger, zástupce odpovědný za infrastrukturu. Podle informací varšavského studia německé veřejnoprávní televize ARD uniklo do rána z trhliny více než 400 metrů krychlových ropy, je tedy pod zemí. Podle zprávy tiskové agentury Interfax ruský státní provozovatel ropovodu Transneft oznámil, že byl o netěsnosti ropovodu informován společností Pern. Jak dlouho bude oprava trvat, nebylo řečeno. Transneft pokračuje v čerpání ropy do Polska. Ropovod Družba je jednou z největších sítí pro přepravu ropy na světě. Rozkládá se na více než 4000 kilometrech a přepravuje ropu z Ruska přes Ukrajinu a Bělorusko do Polska, Maďarska, Slovenska, České republiky, Rakouska a Německa. V Německu linka zásobuje ropnou rafinérii PCK Schwedt. Surovina z Ruska přichází ropovodem Družba přes Bělorusko a Polsko jako transitní země do skladu ropy Heinersdorf u Švetu v Braniborsku u hranic s Polskem. Odtud je ropa expedována do německé rafinérie ve Švetu a ještě před několika měsíci také do rafinérie Totálu v Lojně v Sasku-Anhaltsku. Podle zpráv Total neprodloužil smlouvy na dovoz ruské ropy, které vypršely v březnu tohoto roku. Rafinérie PCK Schwedt, asi 120 km severovýchodně od Berlína, zásobuje celý region Berlín-Brandenburg zhruba 90% svých dodávek benzínu, nafty, petroleje a topného oleje. Únik z ropovodu Družba následuje po explozích, které koncem září způsobily 4 velké úniky z plynovodů Nord Stream 1 a 2 v Baltském moři, které spojují Rusko s Evropskou unií přes Německo. Dosud se obecně předpokládá, že k incidentu došlo pouze kvůli sabotáži. A nyní se dostáváme k dalšímu velice horkému a závažnému tématu. Masivní geostrategický spor je totiž na spadnutí. Boj o moc mezi ropnými velmocemi USA a Saúdskou Arábií vrcholí.
spory mezi americkou vládou a ropným kartelem OPEC+, kterému dominují Saudská Arábie a Rusko, vrcholí. Napětí by mohlo přerůst v masivní geostrategický spor. Spory mezi americkou vládou a ropným kartelem OPEC+, kterému dominují Saudská Arábie a Rusko, o produkční kvóty vrcholí. Poté, co kartel odmítl zvýšení produkce ropy požadované Washingtonem a místo toho produkci omezil, požadují nyní vysocí američtí politici důsledky. Předseda výboru pro zahraniční vztahy USA, demokratický senátor Robert Menendez, naléhá na zmrazení spolupráce USA s klíčovým spojencem na Blízkém východě. Spojené státy musí okamžitě zmrazit všechny aspekty naší spolupráce se Saudskou Arábií, včetně veškerého prodeje zbraní a bezpečnostní spolupráce nad rámec toho, co je absolutně nezbytné k obraně personálu a zájmu USA, řekl v pondělí Menendez. Řekl dále, že nedá souhlas ke spolupráci s vládou v Riádu, dokud království nepřehodnotí svůj postoj k válce na Ukrajině. Už toho bylo dost, citovala agentura Reuters Menendéze. Menendez řekl, že byl zděšen útoky na civilní infrastrukturu na Ukrajině. Buď podporujete zbytek svobodného světa, který se snaží zastavit válečného zločince v násilném vymazání celé země z mapy, nebo ho podpoříte, řekl senátor s odkazem na ruského prezidenta Vladimíra Putina. Saudská Arábie si vybrala to druhé, ve strašném rozhodnutí vedeném ekonomickými vlastními zájmy. Americký prezident Joe Biden nejprve označil rozhodnutí za zklamání a v úterý oznámil následky. Nebudu se teď rozepisovat o tom, co mám na mysli, ale bude to mít následky, řekl prezident Biden v rozhovoru pro CNN. Až se sněmovna a senát po průběžných volbách znovu spojí, bude to mít nějaké důsledky. Konec citátu. Ropný kartel OPEC+, což je tradiční kartel OPEC plus Rusko, souhlasil se snížením těžby ropy o zhruba 2% globální nabídky, a to navzdory výzvám americké vlády k rozšíření těžby. Toto rozhodnutí mělo zvýšit ceny ropy. Na druhou stranu USA chtějí ceny ropy snížit, aby Rusko připravili o příjmy a snížili domácí ceny pohonných hmot před nadcházejícími volbami v polovině období. Prezident Joe Biden již několikrát za poslední dva roky vyslal do Riádu vysoce postavené úředníky, aby zdůraznil své obavy. Naposledy před pár dny. Ale marně. Pozorovatelé tvrdí, že myšlenka cenového stropu ruské ropy, kterou propagovali v neposlední řadě USA, uzavřela řady členských států OPEC. Mnoho vlád se zjevně obávalo, že by se sami mohli dostat do křížové palby, pokud by se podařilo ustavit kartel kupců. Saudská vláda své rozhodnutí zdůvodňuje argumentem, že pouze dostatečně vysoká cena ropy umožňuje investice do hledání a rozvoje nových nalezišť a tím i rozvoje budoucích těžebních kapacit. Ve skutečnosti byly globální investice v minulosti slabé a proto pozorovatelé varují před hrozícím deficitem dodávek ropy, což znamená, že ropy v budoucnu bude nedostatek. Trhliny jsou patrné již delší dobu. Řeč je o vztazích mezi Bidenovou administrativou a saúdskou vládou. Tyto vztahy jsou dlouhodobě napjaté. Napětí vypuklo kvůli vraždě saúdsko-arabského novináře Jamála Khashoggiho v Istanbulu. Významnější je však geostrategická linie, kterou vláda v Riádu sleduje již řadu let a která je stále více orientována na vlastní zájmy a z hlediska zahraniční politiky stále více
směrem na Čínu a Rusko. Rostoucí vliv Číny na arabském poloostrově je založen především na skutečnosti, že se Čína stala v posledních desetiletích největším odběratelem saudské ropy. Obě země navíc v poslední době výrazně zvýšily ekonomickou spolupráci a například mezi sebou uzavřely rozsáhlé investiční smlouvy. Základy čínsko-saudsko-arabských vztahů se zdají být velmi pevné, jak naznačuje pozoruhodný fakt, v minulosti saudští představitelé opakovaně veřejně odmítli obvinění americké vlády, že Čína nutí muslimskou ujgurskou menšinu k nuceným pracem. Sám korunní princ a premiér Mohammed bin Salman řekl v 20 jako strážce svatých míst Meky a Medíny hraje království ústřední roli v islámském světě. Pokud jde o Rusko, Washington je znepokojen tím, že Saudská Arábie, stejně jako mnoho dalších zemí, neodsuzuje válku Moskvy proti Ukrajině a nepodílí se na sankcích uvalených západními státy. O to větší podráždění vyvolalo skutečnost, že saudsko-arabský ministr energetiky podepsal nejnovější strop financování ve Vídni společně s ruským vicepremiérem Alexandrem Novakem, na kterého se vztahují americké sankce. Obě země navíc loni podepsali několik vojenských a zbrojních dohod. Saudská Arábie není ledajaká země. Nyní eskalující spor mezi Washingtonem a Riádem je geopoliticky velmi významný, protože Saudská Arábie není jen tak ledajaká země, ale tradičně základním kamenem, na kterém je od druhé světové války založena americká moc. Obrovský význam pouštního státu bohatého na ropu pro globální dominanci Ameriky má kořeny v takzvaném petrodolarovém systému. Od poloviny 70. let země přijímala od svých zákazníků pouze americké dolary výměnou za dodávky ropy. V důsledku toho byla trvale vysoká celosvětová poptávka po americké měně. Dolar byl akceptován na všech kontinentech a proto začal obíhat světovou ekonomikou. Důležitý předpoklad k tomu, aby se dolar stal vedoucí světovou měnou. Saudové a další země produkující suroviny zase reinvestovali značné části svých dolarových příjmů do amerického finančního systému a zejména do amerických vládních dluhopisů. Stálý proud takzvaně recyklovaných dolarů proudil zpět do USA, což umožnilo vládám ve Washingtonu provozovat stále větší obchodní deficity a tyto s rostoucími závazky ve vlastní měně, které může centrální banka generovat v jakémkoliv množství a v podstatě kdykoliv. Trvalé narušení vztahů se Saudskou Arábií by ze dne na den neodstranilo status dolaru jako světové rezervní měny, ale z dlouhodobého hlediska by jej určitě podkopalo. Dolar jako přední světová měna je důležitým pilířem moci USA. Zprávy z médií, že Číňané a jejich saudští dodavatelé údajně hledají způsoby, jak zpracovat dovoz ropy ve své vlastní národní měně, takzvané renminbi, spíše než v měně USA, je třeba chápat také i v tomto kontextu. Financial Times také interpretovali rozhodnutí o snížení produkce ropy ve spojení s Rusy v souvislosti s politickým odcizením, které nabíralo na síle. Pro Saudskou Arábii, která dlouho závisela na americké vojenské pomoci v rámci Aliance energie pro bezpečnost, která přestála obě války v zálivu i útoky z 11. září,
toto rozhodnutí podtrhuje obnovenou důvěru, že se dokáže osvobodit od amerického tlaku a jednat podle svých vlastních obchodních a diplomatických zájmů. A ještě jednou se vrátíme k tomuto tématu, protože samozřejmě v Americe je kvůli tomuto rozhodnutí poplach. Americký senátor chce Saudskou Arábii trestat. Vztah Washingtonu se Saudskou Arábií je, jak jsme říkali, napjatý. Senátor Menendez je rozuřený, že království stojí na straně Ruska ve válce na Ukrajině snížením produkce ropy OPEC. Navrhuje zmrazení vztahu USA s Riádem. Poté, co kartel OPEC Plus pod vedením Saudské Arábie omezil těžbu ropy, vyzval předseda amerického výboru pro zahraniční vztahy ke zmrazení spolupráce USA s klíčovým blízkovýchodním spojencem. Spojené státy musí okamžitě zmrazit všechny aspekty naší spolupráce se Saudskou Arábií, včetně veškerého prodeje zbraní a bezpečnostní spolupráce nad rámec toho, co je absolutně nezbytné pro obranu amerického personálu a amerických zájmů. To řekl demokratický senátor Robert Menendez. Dále potom řekl, že nedá souhlas ke spolupráci s vládou v Riádu, dokud království nepřehodnotí svůj postoj k válce na Ukrajině. Čeho je moc, toho je příliš. Menendez dále uvedl, že byl zděšen útoky na civilní infrastrukturu na Ukrajině, což jsme samozřejmě citovali. No a velvyslanectví Saudské Arábie ve Washingtonu okamžitě neodpovědělo na žádost o vyjádření tedy k tomuto stavu. No a navzdory obavám z globální recese vyvolané vysokými cenami energií se ropný kartel OPEC Plus dohodl právě na snížení produkce ropy přibližně o 2% celosvětové nabídky. USA chtějí snížit ceny ropy mimo jiné proto, aby připravili Rusko o příjmy z ropy kvůli válce proti Ukrajině. A západní země obvinují Rusko, že využívá energii jako zbraň a vytváří energetickou krizi v Evropě. Vztahy mezi Spojeným královstvím a americkou administrativou prezidenta USA Joe Bidena jsou napjaté. A nyní se podíváme na chvilku do Ruska, protože Sergej Lavrov navrhuje mírová jednání. Moskva navrhuje mírová jednání s USA. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov navrhuje, aby se na příštím summitu G20 v Indonésii setkali osobně Vladimír Putin a Joe Biden tváří v tvář. Podle ruského ministra zahraničí Lavrova se zdá, že Kreml je ochoten s Washingtonem hovořit. Mimochodem včera to potvrdili i mainstreamové zprávy na německých televizích, můžeme jmenovat například zprávy na komerčním kanále Sat.1. Lavrov vysvětlil, že nadcházející summit G20 na indonéském ostrově Bali je dobrou příležitostí pro amerického prezidenta Joe Bidena a ruského prezidenta Vladimíra Putina k přímému rozhovoru o způsobech, jak se dostat z války. Prostředníkem mírových rozhovorů má být Turecko. Lavrov zdůraznil, že ruské vedení je připraveno naslouchat jakýmkoliv návrhům na mírová jednání. Jako prostředník je mimo jiné navrženo právě Turecko, což zaznělo i na nedávném pražském summitu. Z Kyjeva jsou slyšet negativní reakce na mírové návrhy. Podle ukrajinské vlády ruské vedení lže a zajímá se pouze o vojenská řešení.
Ukrajinský prezident Zelenský před pár týdny prohlásil, že přímá jednání s Vladimírem Putinem nepřipadají v úvahu a dále prohlásil, že by Západ měl použít proti Rusku jaderné zbraně. A nyní se podíváme trošičku do historie, která přímo souvisí s děním okolo plynovodů Nord Stream. Na to se již údajně jednou pokusilo plynovod Nord Stream zničit. Gazprom nyní zveřejňuje fotografii je ničitele min Seafox patřícímu NATO nalezeného u ropovodu Nord Stream v roce 2015. V roce 2015 bylo nalezeno výbušné zařízení poblíž ropovodu Nord Stream do Evropy. Zařízení naložené výbušninami bylo objeveno v roce 2015 poblíž ropovodu Nord Stream. Rusko obvinilo NATO z pokusu o vyhození ropovodu do vzduchu. Ruská zpravodajská služba TASS v úterý zveřejnila fotografie bezpilotního podvodního odminovacího dronu patřícímu NATO jménem Seafox, nalezeného v listopadu 2015 při plánované vizuální kontrole plynovodu Nord Stream 1. Dron nevybuchl. NATO bylo přistiženo příčinu a tvrdilo, že se dron ztratil během cvičení. O incidentu týkajícího se plynovodu Nord Stream informovala agentura TASS. V blízkosti plynovodu Nord Stream došlo k incidentu s výbušnými zařízeními NATO, jak řekl mluvčí Gazpromu Sergej Kuprianov na televizním kanálu Rosia 24. Je třeba připomenout dřívější vývoj na plynovodu Nord Stream. Tento případ je dobře znám. 6. listopadu 2015 bylo při plánované vizuální kontrole plynovodu Nord Stream 1 nalezeno bezpilotní odminovací vozidlo NATO Seafox, nebo dron. Bylo to v prostoru mezi plynovody, jasně v blízkosti jednoho z pramenů, řekl Kuprianov. Ruské plynovody Nord Stream byly zasaženy v dánských vodách poblíž ostrova Bornholm. Švédská a dánská vláda oznámily objev dvou úniků plynu způsobených výbuchy v ponorkách, přičemž všeobecná shoda je, že tento výskyt byl výsledkem sabotáže. NATO uvedlo, že podvodní vozidlo na likvidaci min bylo ztraceno během cvičení. Takové cvičení NATO, při kterém se bojové výbušné zařízení nacházelo těsně pod naším plynovodem, uvedl mluvčí. Výbušné zařízení poté zneškodnily švédské ozbrojené síly a doprava plynu, která byla kvůli mimořádné události přerušena, byla obnovena. CIA také údajně sabotovala sovětský ropovod na Sibiři v roce 1982. Exploze byla vidět i z vesmíru. Incident se v té době dostal do titulků mezinárodních novin. A nyní se podíváme do Kanady přes oceán. Budeme hovořit o kupní smlouvě za 105 milionů dolarů. V Kanadě totiž spouští Světové ekonomické fórum pilotní projekt digitálního ID. Konzervativní poslanec Leslin Lewis prohlásil, už to není konspirační teorie, je to smluvní fakt. Kanadská federální vláda pod vedením premiéra Justina Trudeaua písemně přiznala, že uzavřela se Světovým ekonomickým fórem dohodu ve výši 105,3 milionu dolarů, aby pomohla vyvinout systém digitální identifikace pro cestování, jak uvádí server LifeSite News. Poslankyně kanadské konzervativní strany CPC Leslin Lewisová
odhalila mnohomilionové využití peněz daňových poplatníků na vývoj právě zmíněného digitálního identifikačního systému. Kanadská vláda konečně přiznala, že se Světovým ekonomickým fórem uzavřela dohodu o digitálním ID známého cestovatele ve výši 105,3 milionu dolarů. Podívejte se na tento objednávkový papír. Už to není konspirační teorie, je to smluvní fakt, jak Leslyn Lewisová napsala 9.10. na Twitteru. V žádosti na ministerstvo Leslyn Lewisová požádala vládu Trudeaua a ministra dopravy Omara Al-Ghabri o informace o účasti v pilotním programu Světového ekonomického fóra Known Travel Digital Identity, ve zkratce KTDI. Podle požadavku ministerstva podepsaného Al-Ghabrou a datovaného k 14. červnu 2022 byl program poprvé spuštěn v roce 2018. Al-Ghabra uvedl, že program je pilotním projektem, který ještě nebyl realizován, ale je dobrovolný. Dokument ukazuje, že Transport Canada utratila 428 671 dolarů na platy a 220 830 dolarů na, dá se říci, neplaty. Leslyn Lewisová položila Al-Ghabrovi řadu otázek o zapojení Kanady do programu KTDI, včetně toho, kolik cestovatelů se rozhodlo program využít. Al-Ghabrovo odpovědi byly vágní a postrádaly jakékoliv podrobnosti. Program KTDI Světového ekonomického fóra je iniciativa, která sdružuje globální konzorcium jednotlivců, vlád, regulačních orgánů a cestovního ruchu s cílem zlepšit bezpečnost v celosvětovém cestování. A jakmile se tento projekt digitální identity napevno zavede v Kanadě, tak samozřejmě Evropa bude jejím dalším následníkem. A nyní se dostaneme k nejdelšímu příspěvku dnešního dne, protože si tento příspěvek odkrývá to, co se děje v bankovnictví, na trzích a v podstatě odpovídá na otázku, proč jsme ve finanční krizi. Jak Green Deal likviduje evropskou ekonomiku. Systematická destrukce evropské ekonomiky se řítí celou Evropskou unii. V rychlém sledu vytváří Evropská komise nové, závažnější překážky pro úvěrové financování v Evropě. Nejnovější rozmar znamená, že banky mohou poskytovat půjčky pouze společnostem, které fungují takzvaně udržitelně, tedy ekologicky. Vzhledem k tomu, že sotva která společnost může prokázat, že se řídila všemi vymyšlenými představami bruselské byrokracie, neexistuje pro ně, alespoň teoreticky, žádný kredit, tedy žádná půjčka. Se svými novými pokyny pro poskytování úvěru staví Evropská unie finanční instituce před obrovské dilema. Banky se chtějí starat o své zákazníky, ostatně banky také žijí z úroků z úvěru. A tak nadšení pro udržitelnost není u bank dostatečná. Zaměstnanec banky se navíc nevidí jako ekologický policista. Bankovní dohled se nyní rozšiřuje a učí úvěrové úředníky zelené disciplíně. V Německu můžeme jmenovat například BaFin, v Rakousku FMA, no a v ostatních zemích jejich kolegové operují s jinými zkratkami, které všechny znamenají bankovní dohled.
Banky a bankovní dohled nejsou policisté z oblasti životního prostředí. Bankovní regulátor je vládní agentura, která má dva úkoly. Zajistit, aby banky byly zdravé a aby byly spotřebitelé řádně obslouženi. Tyto instituce nebyly vytvořeny proto, aby pomáhali prosazovat environmentální politiku, která je těžko pochopitelná. Orgán bankovního dohledu ani banky nejsou odpovědné za realizaci cílů klimatické politiky. Pro tento úkol existují živnostenské úřady, orgány technické kontroly a podobné instituce. Musí zasáhnout v případě znečištění ovzduší, vody nebo půdy a zajistit nápravu zneužívání. Jasný postup je ale pro bruselské komisaře a byrokraty příliš snadný. Oni totiž chtějí zajistit, aby každá společnost prostě udržitelně fungovala. Nikdo ale neví, jak udržitelné řízení vlastně funguje. Nikdo přesně neví, co to má být. Evropská komise sice v roce 2020 vypracovala nařízení, které poslušně prošlo i Evropským parlamentem a Radou Evropské unie 27 vlád, ale nikdo ho nemůže aplikovat, protože text obsahuje pouze přibližné myšlenky. Aby se papír zdál obzvláště relevantní, byl nazván taxonomií. Tento fantomový katalog je nyní vágním průvodcem, který se společnosti musí řídit. Před poskytnutím úvěru si však banky musí ověřit, zda jsou klienti takzvaně dobří a udržitelní. Nyní se v tomto nezákonném prostoru podnikají nějaké kroky a poté přichází bankovní dohled, který rozhodne, zda byl postup dostatečně zelený. Protože nikdo neví, co je správné, tak inspektoři mohou chválit, ale i obviňovat a trestat, jak uznají za vhodné. Měli by úředníci napadnout společnosti a zajistit udržitelnost. Zapojení bank jako úředníků environmentální policie je důsledkem velmi oslavované Green Deal předsedkyně komise Ursuly von der Leyenové. Koncept, představený v prosinci 2019, stále obsahoval myšlenku, že by úředníci měli vtrhnout do firem po celé Evropě a zkontrolovat, zda jsou procesy v administrativě a výrobě šetrné k životnímu prostředí. Chtěli a chtějí zabránit tomu, aby se například využívalo zboží z neudržitelných výrob, které souvisí s odlesňováním pralesu a další věci. Odpovídající armádu úředníků není tak snadné sestavit, a tak přišel nápad tímto úkolem jednoduše zatížit banky. Bankovní regulátor nyní jedná poslušně jako výkonný orgán, místo toho, aby chránil banky a jejich zákazníky. A tak se dnes diskuze o úvěru stále točí nejen kolem bonity zákazníka, ale především o udržitelnosti jeho provozu. Trochu groteska na okraj. Ekologičtí hříšníci, kteří nepotřebují úvěr, chytré zapojení bank jako environmentálních policistů nikdy nezažijí a v podstatě budou ušetřeni tomuto zelenému nátlaku. Velké společnosti to mají samozřejmě snadné, protože ty si najmou takzvaného zeleného autora, který napíše skvělou zprávu o udržitelnosti, která udržitelným způsobem ozdobí každý úvěrový soubor. Pár solárních panelů na střeše centrály se vždy hodí a pomůže dokonalá separace odpadu, zvlášť když odpad jde rovnou do kotle. Malé a střední podniky, které ale dominují ekonomice a tvoří páteř státu, mají
malou schopnost uspokojit tuto zelenou poptávku po podnikatelské zelené literatuře. Zdůvodnění je také nepochopitelné. Podle něj tedy je dnes každá firma ráda, pokud neznečišťuje životní prostředí. Toto potěšující povědomí se rozšířilo po celé ekonomice. Zásahy do řízení a do výroby podle vzoru státních ekonomik sovětského typu jsou zbytečné. Úřad musí potrestat tvrdohlavé ekologické hříšníky na základě jasných kritérií. Úvěrová brzda ve službách udržitelnosti zintenzivňuje boj proti úvěrovému financování, o který se EU bez tak vede už 18 let. Začalo to balíčkem regulací Basel II v roce 2004. Následoval Basel III v roce 2009 v reakci na finanční krizi v roce 2008 a od té doby byla zavedena regulace za regulací. I bez nových pravidel udržitelnosti je uzavření úvěrové smlouvy pro banku i potenciálního zákazníka překážkou, které se pokud možno všichni zúčastnění vyhýbají. Evropská komise a orgány dohledu vidí tento fatální vývoj pozitivně, protože podléhají mylné představě, že z bankovního systému musí být odstraněno riziko. Přehlíží se jeden zásadní fakt. Bankovní biznis spočívá v přebírání rizika u každého úvěru je riziko, že půjčené peníze nebudou splaceny. Pokud zrušíte riziko, jednoduše zrušíte banky a nic jiného se neděje, jak je vidět z uzavření 1000 bankovních poboček a propuštění 100 000 zaměstnanců. Tento vývoj je problematický zejména proto, že v Evropě jsou firmy financovány převážně prostřednictvím úvěru a tzv. Private equity bohužel hraje jen vedlejší roli. Pokud je bráněno úvěrovému financování, celá ekonomika je paralyzována. Rozvoj firmy je pak založen především na zisku, který sama vytvořila, a na vlastním kapitálu, který vytváří. Včerejší zisky málo kdy ale stačí na dobytí budoucnosti. Za těchto okolností nelze dosáhnout silného růstu a proto není divu, že Evropa zaostává za ostatními ekonomickými regiony. V centru diskuze na toto téma jsou banky. Úvěrová brzda je problémem především firem, výroby, obchodu, služeb a tzv. Startupů. Mnoho organizací, které zastupují zájmy podnikání, však téměř neprotestuje. Tento postoj umožňuje především politiku boje proti riziku a podporu udržitelnosti prostřednictvím bankovního systému. Mnohé spolky, komory a podobně zřejmě zapomněly, že investice lze většinou financovat pouze půjčkami. Aby toho nebylo málo, půjčky nyní ještě ke všemu zdražují. Je dobře známo, že zvyšování úrokových sazeb je stříbrnou kulkou proti inflaci. Málo se dbá na to, že to platí pouze v případě přehřáté ekonomiky, kterou je třeba přibrzdit vyššími úrokovými sazbami. Evropa v současnosti prochází recesí, zatímco USA stále zažívají vzestup, alespoň prozatím. Vyšší úrokové sazby jsou tedy v Americe na pořadu dne. Desetileté americké státní dluhopisy, které se používají jako benchmark, již vynášejí 3,7% a 4% jsou již na obzoru. I kdyby Evropská centrální banka chtěla držet nízké úrokové sazby, musela by s tím jít, jinak by do USA proudil kapitál i euro, které již oslabilo k $1. Tak by se propadlo ještě níže. Vyšší úrokové sazby však mají dramatické důsledky pro úvěrové financování. Nové úvěry, které bylo obtížné získat již kvůli Basel II a nyní kvůli požadavkům na udržitelnost, zdražují. To jsou mimochodem i ty různé zelené povolenky a podobně. My samozřejmě se těmto tématům budeme nadále věnovat. My si řekneme i v pátek řešení, která jsou samozřejmě na snadě.
A já jen doplním, že v podstatě Evropská komise a Evropská unie likviduje, naprosto likviduje právě evropskou ekonomiku jako celek, a to na úkor právě USA. Takže já vám přeji všem pěkný dobrý večer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia a v pátek se s vámi budu těšit opět naslyšenou.